Tímto výstřelem odstartoval v sobotu dopoledne starosta města Uherské Hradiště Stanislav Blaha další z ročníku hojně navštěvované akce na kole Vinohrady. Na Masarykově náměstí se i v letošním roce sešlo více než 1000 cyklistů, přesněji 1412 registrovaných, což je opět asi o 100 lidí více než v předchozím roce. Cyklonadšenci mohli vyrazit na celkově 6 značených tras a 2 trasy byly připravené i pro pěší. Jako každoročně se na náměstí sešli lidé z celé republiky a ze Slovenska. Početná výprava 12 cyklistů přijela třeba z Prostějova a Kojetína. Jezdíme každý rok, máme každý rok svoji vlastní trasu, která se prolíná tady těma navrženýma, který mají jako organizátoři, a projíždíme to celý tady ten kraj, protože se nám strašně líbí jízda mezi vinicemi. Počasí nám vyšlo dneska taky, takže já si myslím, že to zase užijeme. I těm, kteří na vinařské stezky vyrážejí každý rok, nabízí trasy něco nového. Letos šlo třeba o spoustu tradičních dobrot, které byly připravené k ochutnání na jednotlivých stanovištích. Návštěvníci se ale mohli účastnit třeba i několikerého stavění máje. Organizátoři se zkrátka snaží. Přípravě tak stojí spoustu sil a energie. Nejtěžší je vždy to značení, protože letos nám nepřálo moc to počasí na značení. Báli jsme se, že to tak zůstane do konce týdne, ale naštěstí moje brýle svědčí o tom, že dnes svítí sluníčko, že je krásně, protože jsme fakt značili v počtu 4 zaměstnankyně regionu Slovácko a ještě nám pomáhali děcka ze školy střední hotelové průmyslové zdravotní v moc dobrých podmínkách, takže naše auta vypadají, jak kdybychom projeli tankodromem. Za obětavost organizátorům poděkoval i starosta Stanislav Blaha, který se kvůli nabitému programu musel spokojit s rolí startéra. Na podzim se ale prý mezi Vinohrady určitě vypraví. Prozradil také, co město plánuje pro další rozvoj cyklodopravy. My v této chvíli máme rozpracované konkrétní projekty, kde bychom se chtěli ucházet i o dotace z nejrůznějších fondů. Určitě vnímáme jako velmi důležitou cyklostezku na rovninu, která zdaleka není ve vyhovujícím stavu. Chceme dělat prostě pěší nebo cyklotrasu ze sídliště Východ do Sadu, to je velký dluh, chodí tam i děti do školy, takže prostě zcela jistě věc, která v minulosti narážela na majetkoprávní problémy, snad už je to těsně před vyřešením. 11. ročník na kole Vinohrady tak zahájil letošní cyklosezónu s plnou parádou a program pokračoval i odpoledne, kdy nechyběla muzika nebo losování cen.